No, to je rád, gustu taky tam dáme. To je zjev. Ty vole, teba! Může rychlej? Jo? Jo? To je nahoď. No tak rychle nejezdí asi radši. Jede dobře. Jo! Tak jo. Jo! Hej, dobře. Dobře. A to bude dobře náhradní, pánové. Je tam půl s tou ručkou. To je takhle. Ústěv. Ztratili jsme ho. Ty vole, ostře.